Kapitola 10. Venera. Průchod meziplanetárním portálem trval jen pár okamžiků. Kaja měla podobný pocit lehkosti, jako když poprvé prošla na Taru ze starého světa, s tím rozdílem, že tarsianská brána byla technologického původu a dokázala přemístit nejen biologickou hmotu, ale i pevné předměty. Mohla si tedy na cestu vzít svoje zavazadlo, v němž se schovával zlatý náhrdelník z brilianty jako dar od Rady Roe. Jakmile proběhl mini okamžik bez prostoru a času, ocitla se v monastyru. Tedy alespoň se domnívala, že tam je, protože se nacházela v místnosti, kterou neznala. Ale v tom uviděla před sebou usmívající se Máju. Dostala jsem zprávu od Rady, že jsi na cestě, řekla s úsměvem, který dával najevo, jak je šťastná, že je Kaja opět doma. A opravdu. Jen co vyšla z podzemního portálového bodu a vstoupila do chrámové haly, dýchl na ní domov. Kněžky ji zdravili a mávali na ní a zdálo se, jako by i květiny na ní kývaly svými květy. Známé prostředí jí hladilo po duši, chrámový provoz ji naplňoval atmosférou sounáležitosti a do všech jejich buněk vstupovalo jemné brnění pocitu domova. První její kroky vedly za Venerou, která již také byla spravena o příjezdu velekněžky a čekala na ní v pokoji. Hodila zavazadlo na zem a vrhla se na ní. Venero, lásko moje, přítelkyně moje nejdražší, jsem tak šťastná, že jsem zase s tebou. Objímali se a pusinkovali a Venera nabídla Kajě občerstvení ze zdroje. Jak ráda a s jakou slastí se přisála k její bradavce. Ano, tak to má být, toto je její život, běželo jí hlavou a měla pocit, že se samým štěstím rozpustí. Ty moje tulačko, ty týdny bez tebe byly nekonečné. Týdny? Vždyť jsem tam byla jen 3 dny, nemohla si srovnat v hlavě rozdílné plynutí času na planetách. To se tady muselo odehrát spousta věcí. Také, že ano. Co kdybychom se šli projít do zahrady, navrhla Venera a Kaja s radostí souhlasila. Vstoupili na známé parkové cestičky, které je dovedly k jejich oblíbenému altánu. Nejdřív mi řekni, jestli byly nějaké další průchody. Ano, uskutečnilo se 5 dalších průchodů a přišlo spoustu nováčků. Nebudeš tomu věřit, ale máme přes 300 nových přírůstků. To se musel zprovoznit Zarator, mám pravdu. To je také novinka. Představ si, že Valora si vzala k sobě do pevnosti svoji dceru. Bydlí tam spolu a starají se o provoz. No ne. Ziraja, že opustila svůj srub v horách. A pomáhají si s matkou. Tak to je opravdu velká novinka. To je hlavně tvoje zásluha, velekněžko. Pojedu se tam co nejdříve podívat, zajímá mě, jak pokročili s rekonstrukcemi. Mám pro tebe vzkaz od Teresky. Stýská se jí po tobě. Kaja se zamyslela. Další cesta ji tedy čeká do ptačí osady. Jen co přijela, hned ji pohltily každodenní provozní záležitosti a už si plánovala rozvrh na příští dny. Ale Venera ji ještě vrátila ve vzpomínkách na minulé dny na Tarsii. Velekněžko, pukám zvědavostí, vyprávěj, co si na Tarsii prožila. Kaja nevěděla, kde začít, neboť byla plná zážitků a prožitých dobrodružství. Dostala jsem od Rady Roe nabídku, začala tím nejsilnějším zážitkem. Požádal mě o potomka. Chtěl, abych se stala královnou Tarsie. Venera vyvalila oči. A přijala si? Přiznám se, že to bylo velmi lákavé. Roy je skvělý muž a disponuje něčím výjimečným. Kaja přemýšlela, zda se má Veneře svěřit, a pak se rozhodla, že někomu to sdělit potřebuje a u Venery to bude jako v trezoru. Zdědil po předcích nejen diamantové oči, ale to není všechno. Jeho nib se může libovolně zvětšovat. Předpokládám, že si neodolala a vyzkoušela sis ho, popíchla ji Venera. Musela jsem se hodně překonávat, ale diplomatické styky mezi světy jsou důležité, zavtipkovala. Ty moje chudinko, pokračovala v popichování Venera. Takovou oběť si podstoupila. Obě se rozesmály a užívali si souznění a stejný humor.
Co dalšího si prožila? Mám spoustu informací. Připravím nějakou přehlednou zprávu, kterou přednesu večer na radě kněžek. Ale už nyní ti mohu říct, že jsem z Tarsie přivezla něco úžasného. Udělala dramatickou pauzu a pokračovala. Afrodiziakální mléko, které nazývají lumilk. Získává se od zvláštních tvorů zvaných zarnuk. Pasou se jich tam stovky. Zatím jsem přivezla jen vzorek, ale domluvila jsem dodávky k nám do kněžství. Nemohli bychom tady chovat také zarnuky? Nebylo by to praktičtější, zeptala se Venera. Také mě to napadlo. Ale bohužel zarnuci vyžadují zvláštní prostředí a pastvu se speciálními rostlinami, které tady nerostou. Také jsem se zblížila se Šílou, která mi dělala průvodkyni. Je to úžasná žena. Ještě nějakou dobu si povídali a pak vzala Venera Kaiu za ruku. Jsem tak ráda, že ses vrátila, velekněžko. Všem si chyběla. Bez tebe to tady není ono. Kaia byla naměkko proudem lásky, který se valil z jejího srdce. Hleděla jí zhluboka do očí a cítila zvláštní napětí, jako by se něco chystalo. Moje nejmilovanější velekněžko, začala Venera. Během tvojí nepřítomnosti se stala ještě jedna věc. Moje druhá dcera otěhotněla a budu mít další vnučku. Blahopřeji ti, to je krásné. Chtěla bych se více věnovat rodině, užít si vnoučata a také trochu odpočívat. Rozhodla jsem se, že se vrátím do svojí rodné osady. Myslíš tím, že odcházíš z monastyru? Ano. Už jsem to oznámila Máje. Nemůžeš mě opustit, miláčku, vysoukala ze sebe Kaia. Musím, drahá. Můj čas v chrámu je u konce. Celý život jsem zde pracovala a celý život jsem čekala, až se otevřou portály a přijde k nám zakladatelka. To se uskutečnilo a moje mise je naplněna. Kaia mlčela a dívala se do země. Venero, tolik si mě toho naučila. Byla si mi průvodkyní v novém světě a nejmilovanější přítelkyní. To zůstanu stále, milá. Můžeš za mnou kdykoliv přijet nebo já za tebou. Nedovedu si představit, že budu vstupovat do prázdného pokoje, řekla smutně Kaia. Nebudeš sama, drahá. Vypadá to, že se Tereza chce vrátit do monastyru. Přijmeš jí k sobě a společně budete vychovávat vašeho klučíka. V ten moment jí přepadl neskonalý smutek. Objala svoji milenku a rozplakala se. Nezvládnu to bez tebe, vzlikala. Ale zvládneš, velekněžko. Za poslední rok si neuvěřitelně vyspěla. Stala se z tebe moudrá žena plná soucitu a lásky. Monastyr si nemůže přát lepší velekněžku. Kdy odjíždíš, zeptala se a utírala si slzy. Dnešní večerní porada bude moje poslední.